what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. Ahoj, doufám, že máte pohodovou neděli. My jsme na cestě do Prahy, není neděle, ale je pondělí. A my vyrážíme na takovou napůl pracovní a napůl takovou zábavnou cestu. Všechno vám ukážeme, doufám teda také, že všechno stihneme. Ono uvidíme, jestli to bude zábavný nebo ne. Rozhodně to bude stát za to s Adamem. A já se strašně moc těším, protože jdeme za Harry Potterem. Jsem tu taky, nebojte. A já se nejvíc těším na jídlo do špejle. Nic jiného mě nezajímá, jenom jídlo. Čus. Tak úplně v rychlosti, já jedu taky, samozřejmě bez mě by nejeli. A těším se nejvíc, chtěl jsem říct do špejle, ale jelikož to už patří Vikingovi, tak já jdu potom cvičit do nového pražského fitka, tak vám to určitě na Instagramu ukážu, bo to bude banger, yes? Jak ti chutná čínský řízek? Dobrý čínský řízek. Olomouci mají lepší. Jdeme do Hagridovy chýše, Alice. Omeká, že to netrefí, jo? Pojďme se vsadit. Pokusu, jeden pokus, říct je to magistra. Na Peťo! Live, jak Petra soupeří, vole, s 9letým klukem a je strašně nadšená, že toho ví o Harry Potterovi víc než on, hej. Ona z toho má upřímnou radost, prostě. Insane. Já nemám co říct, jsem zklamaná. Opět, pokaždé, když jdu do Prahy na nějakou postranou výstavu, tak stojí to hovno. Miri, jak jsi spokojen s výstavou Harryho Pottera? Byla to sračka všech sraček. Takže tak. No, to musím říct, větší hovno jsem dlouho neviděl. Já jsem nadšený, mně se to líbilo. Ne, dělám si prděl, bylo to hrozný. Bylo to fakt špatný, jakože papírový kulisy jsem si mohl udělat doma, vole. Fakt to bylo špatný, jako. Zadarmo drahý, takzvaně. Takže teďka se jdeme na hodinu zavřít do metra a doufám, že nám tam bude líp než tady. Yeah.
a tady už jsme dorazili do Letňan, do FNFka, kde jsem si šla vybrat nějaký podzimní outfit, vy už jste to viděli vlastně na Instagramu, a tak tady vidíte, jak jsem si vybírala. A říkám, běžte se sami mrknout, protože hezký hadry za rozumnej peníz. Nemáš. Tak. Kam jdem? Do Špejle. Co tam? Spravit si náladu z Harryho Pottera. A Jirka platí dneska prej. Tady jsme ve Špejli. Ale dneska jsem se tady tam moc nedal, protože to se mnou komplikovanější s jídlem, protože nejím zeleninu. A já jsem si jedl zatím jenom tatarák a bramborák. A sladký. Takže dneska tak, ale jako tady výborný. Byli jsme na chodbě na Harrym Potterovi, abyste se tam dostali, musíte si kdekoliv na chodbě nakoupit za 500. Dostanete bradavický pas. Na ten pas za tu 500 může jít více členná skupina, takže my jsme šli 3, takže jako kdyby, je to v pohodě. Ale jako je to rozprostřeno po celém obchoďáku. Ty výstavy, to jsou prostě kartonové jako kulisy. Takže já jsem docela zklamaná, já jsem čekala víc. Na Instagramu to kdo si vychvaloval, tak jsem se na to těšila jak svině. Tam je pohyblivý schodiště a to schodiště se nehýbe. Jo, vy ho projdete nahoru dolů a to je všechno prostě, ať jo. Takže my jsme zase zklamaní, za nás teda opět nic moc a jak říkal brácha, začínám si myslet, že Harry Potter v Praze nám jako kdyby není souzený, protože vlastně oprázdněná to Ridiculous Cafe, tam jsme se nedostali teď tady do toho a taky to stálo za prd, takže nevím, asi Londýn volá. Já jsem čekal, že Mirdě řekne, jak to tady funguje, ale dobře, řeknu to já. V každém jídle je zapíchnutá špejle, 2 nebo někdy 3. A vyzbíráte špejle, každá špejle stojí 30 korun a na konci špejle vezmete, pár jich zahodíte a zbytek jdete jenom zaplatit. Takže tak funguje bistro špejle, který mě ještě nikdy nesklamalo. A dneska to zase vidím, že to zase bude pekelná částka, ale jdeme na to, už finišujeme a už se těšíme pomalu domů. Čau. No a už jsme na cestě domů, měli jsme to teda trošku složitější, ale nakonec jsme se v pořádku dostali domů a já děkuju za zhlídnutí, budu se na vás těšit zase někdy příště a nezapomeň na odběr. How can you do this all day?